úplně navázat na to, co, co tady prezentoval pan Kraus a pan Gejval. Spíš se zaměřím na tu úplně minimální část toho celkového balíku, který tady v rámci podpory sportu nebo v rámci sportu se v České republice nějak způsobem definuje. A to jsou programy státní podpory sportu, které jsou administrovány přímo ministerstvem školství. A chtěl jsem to pojmout spíše jako určitou informaci o tom, jaké vlastně programy jsou, protože oni se průběžně vyvíjí. A vy, co si pravidelně žádáte, tak jistě víte, že každý rok je nějaký program na víc, nebo v případě zase zmizí. Takže my bychom do budoucna chtěli na ministerstvu především zpřesnit ten systém státní podpory. Pokud tato moje stručná přednáška bude určitým nějakým prvním vystartujícím prvkem, tak budu rád. A v závěru bych se taky chtěl zmínit třeba trochu konkrétně o tom, jak právě se chceme zaměřit na zlepšení té státní podpory. Tak úvodem je třeba říct, že opravdu ta státní podpora sportu, já vám tu tabulku potom samozřejmě poskytnu, a teď hlavně dokumenty, takže se to musíte dát. Státní podpora sportu z pohledu ministerstva je opravdu zlomek celkové státní podpory. Tady zaznělo, že existuje několik studií, několik analýz, které definují množství peněz v sportovním prostředí, a to samozřejmě několik náhledů, je několik metod, jak rozbět k číslu. Obecně se dá opravdu říct, že ta státní podpora sportu, tak jak ministerstvo distribuuje, se opravdu v rámci těch veřejných státních prostředků rovná zhruba nějakým 15-20% z toho celkového balíku těch veřejných státních prostředků. V těch celkových prostředcích to číslo je samozřejmě mnohem nižší, pohybuje se zhruba kolem těch 3%, podle toho je ta každá studie to uvádí trochu jinak. Takže se opravdu bavíme o zanedbatelné částce. Na druhou stranu z pohledu těch koncových uživatelů i tahle částka je poměrně důležitá, protože pro ně především pravidelná. A věřím, že, a to je ten hlavní cíl státní podpory sportu, aby ta pravidelná částka, ta jistá, která se do toho sportovního prostředí dostává pravidelně každý rok, byla samozřejmě něco nejvyšší. Ta státní podpora sportu se v rámci toho základního členění dělí v podstatě na, řekněme, tři základní části. Jsou to paragrafy, které podporují státní reprezentaci, to je ten program 1 a 2, tam se postupně dostaneme. A pak je to paragraf, který zajišťuje podporu ostatních dílových rovné činností. Máme také speciální program na podporu rezortních sportovních center, s tím se běžně nepotkáte, protože tam se nevyhlašuje, tam prostředky vlastně chodí na přímo prostředí s tím rozpočtových opatření ministerstva financí, ale s čím se můžete potkat, tak je ještě program investiční, který se dělí potom na dva subtituly, kterým si potom řekneme více. Z pohledu vývoje, když se podíváte na graf vývoje státní podpory sportu, krásně vidíte, že až na dobrý poklesy v roce 2015 je ten trend postupně se zvyšující. Samozřejmě je to množství těch prostředků, a už tady zaznělo několikrát, není zdaleka dostačující, ale i při tom srovnání a tomu, co je přislíbeno, tak to bude rok 2017, bude pro český sport z pohledu tady těchto programů, znamená český, taky na tom grafu vidíte, že se to v rámci té podpory výrazným způsobem projeví. A teď asi teda budeme obecně ke státní podpoře. Často se potkáváme s dotazy na ministerstvu, kdo vlastně může být žadatelem v rámci státní podpory sportu. My se často potýkáme v rámci vyhodnocování programů s výzvou, která byla nějakým způsobem koncipována. Potýkáme se s metodikou ke každému programu a musím zcela popravdě říct, že definice těch žadatelů je velice špatně vydefinována v rámci těch programů. Obecně se dá říct, že máme tři základní žadatele, to jsou spolky, a teď myslím spolky, bohužel podle občanského zákona, my se teď potkáváme s problémy různých jiných typů nestátních ziskových organizací, jako jsou například rotářsky, a trochu bojujeme s tím způsobem té výzvy a je to jedno z opatření, které chceme provést pro příští rok, aby jsme daleko lépe vydefinovali to, kdo si vlastně může žádat, protože dnes přestože některé státní ziskové organizace si dle mého
dotazy jsou ty organizace, které zjednodušeně řečeno organizují nějaké posudkové soutěže. Pak máme ještě zastřešující organizace, kterými oficiálně označujeme jako sportovní organizace s celostátní působností. To jsou ty, které primárně nezabezpečují nějaké posudkové soutěže, ale současně mají nezastupitelnou roli v tom celém systému, protože zabezpečují takové obecné pohybové aktivity a řekněme dohlíží na to, aby bylo pečováno nějaký zdravotní životní styl celé populace. Tak, program 1 to je sportovní reprezentace. To je program, který se netýká v podstatě vůbec vás zástupců jednotlivých spolků, týká se zástupců sportovních svazů. Je to program, který je přísně specializován v podstatě, a ten název už tomu napovídá, na přípravu sportovních reprezentantů, především na jejich účast na mezinárodních soutěžích. V rámci toho programu je podporována také například zdravotnické zabezpečení, reprezentace a zcela logicky také účast na různých sportovních akcích, které se konají mimo území České republiky. Pro vaši informaci, na tento program bylo v letošním roce vyčleněno 385 milionů korun. Ten program se vyplácí ve dvou částech, napřed se vyplácí 70%, ty už byly těm svazům vyplaceny, a v tuhle chvíli se administruje zbylých 30%. Tento program se konkrétně jedná 63 sportovních svazů, pro vaši informaci. Program 2 je sportovně talentová mládež, to je v podstatě program, který je úzce spjat s programem 1, protože je také v podstatě vyčen na tu, řekněme, podporu toho vrcholového sportu. Ten program 2, který se v letošním roce vyčkal asi 70 sportovních svazů, tak je určen na podporu talentované mládeže v kategorii 6 až 15 a v kategorii 15 až 19, respektive 23 let. Ty prostředky jsou rozhodovány prostřednictvím sportovních svazů. Když se podíváte, vidíte, jakým způsobem se ta podpora vyvíjí od roku 2011 až v podstatě po roku 2016. Další poměrně významný program je program 3. To je program, který se týká právě těch zastřešujících organizací, těch, o kterých jsem mluvil, že nemají pravidelnou sportovní činnost, postupovou nebo soutěž. To jsou organizace s celostátní působností, jako je například Česká obec Sokolská, Česká unie sportů, Klub českých tenistů, Orel a podobně, anebo také Český olympijský výbor, který vlastně v tomto programu je zastoupen na základě toho, že má určitou mezinárodní olympijského výboru. Ten program je určen v podstatě na základní podporu těch organizací, včetně samozřejmě podpory těch samotných ústředí, těch činností, těch organizací. Pro vaši zase informaci, z tohoto programu bylo pro letošní rok vyčleněno 170 milionů korun a bylo 25 žádostí. Tady zase pro vaši informaci, jak se od roku 2011 vyběhla alokace tohoto programu. Tak dostáváme se k dalšímu zajímavému programu, a to je program 4. To je program, prostřednictvím kterého se stát snaží pomoci s údržbou a provozem sportovních zařízení těch sportovních osob nebo spolků, které mají vlastnictví, případně ve výpůjčce nebo dlouhodobém pronájmu nějaké zařízení, které udržují a které vykonávají sportovní činnost. V letošním roce na tento program mu vyčleněno 180 milionů korun, je tam 87 žádostí, ten program se v tuhle chvíli dokončuje, to rozdělování předpokládám, bude buď tento týden, nejpozději začátkem příštího týdne předloženo expertní komisi, která bude schvalovat to definitivní rozdělení, které je následně předkládáno poradě vedení. Když se zase podíváte, tento program. Tak, program 5
9, to je program, který podporuje činnost sportovních svazů, který těch spolků, které organizují postupové soutěže. Je to obecně program, který je založen na podporu jak tedy činnosti samotné, tak samozřejmě i na přímé vstupy finanční do těch řízených soutěží. Tady v tomto programu je pro letošní rok vyčleněno 730 milionů korun. Je tam dohoda společně se svazy, že 20% bude učilo pro letošní rok ještě speciálně z toho programu využívat na podporu sportování dětí a mládeže, ještě v rámci toho vnitřního přerozdělování v rámci těch svazů. Týká se to konkrétně 95 žádostí. Tak zase vidíte ten graf, asi jenom k tomu, no, tak možná bude součástí diskuze, na těch grafech vidíte, jak ta státní podpora je jakoby nesystémová, že v některých těch programů opravdu ty změny nebo ten vývoj těch alokací je až řekněme nepochopitelné, a je to prostě o tom, že dlouhodobě ten systém podpory nebyl poměrně dobře nastaven, že se opravdu měnilo množství těch programů, některé ty programy neexistovaly, takže byly ty žádosti uplatňovány v rámci jiných programů. Takže z dlouhodobého hlediska ty čísla jsou hrozně zkreslující a je to podle mě i pro nás určitou výzvou k tomu, aby jsme do budoucna maximálním způsobem ten systém zprůhlednili a zefektivnili tak, aby i to sportovní prostředí pro vás bylo počítavější, než tomu je bohužel dnes. Tak, jeden z nových programů, respektive to sportovné je vyhlášen program 6, což je program, který je prioritně určen na podporu významných sportovních akcí pořádaných v České republice. Součástí toho programu samozřejmě může být příprava akcí, které se budou konat v roce následujícím, což je například pro letošní rok třeba mistrovství Evropy basketbalu, že se koná příštím roce a v letošním roce v rámci podpory státní čerpá z tohoto programu. Pro vaši informaci z těch významných akcí, které budou podpořeny z tohoto programu 6, je to třeba mistrovství světa v hokejových kolech, zlatá tretra, zejiska, výfetka, světový pohár, který bude na městě na Moravě, potom nás čeká světový pohár vodních slalomů ve vodních investice. A ta letošní rok bude spolu sportovních akcí, možná méně významný, než rok minulý. Ostatně to vidět i vývoji oproti loňskému roku, kde je vlastně letos 160 milionů méně než bylo v roce loňském, kde bylo v České republice mistrovství světa hokeji, Euro 21 let fotbal a halové mistrovství Evropy v atletice. Takže pro letošní rok 160 milionů bylo podáno celkem 169 žádostí, 176 bylo podpořeno. Zrovna ten program 6 je předmětem, řekl bych, velmi bedlivého odboru, je i součástí